Takže já tě zdravím u dalšího agrovlogu. Dneska mě tady půjčili klase Axiona 830, což děkuji Radimovi. Bořeme tady po Vojtěžce, je to pohnojený. Máme 20. listopadu. Máme takřka hnojení za sebou. Agrovlogy jsou natočený nějaký z toho, takže jste viděli nebo buď budete vidět. Máme pátek, za chvilku budeme končit, jsou nějaký 3 hodinky. Rozmetadla už odjeli. Takže už jsme tady už sami, jak tady jezdila před chvilkou ještě celá linka. Ať jdeme k samotnímu traktoru. Tak traktor má nějakých 230 koní, 235. Je to klas Axion 830. Plně vybavený, má tady navigaci, autopilota, všechno má v sobě, je v té plné výbavě, nebo jak se tomu říká. Plný není. Není? Není. Ještě, co mu teda chybí, tak budou dodělávat závaží, dokol možná, bodia dokol. Tak dopředu závaží, aby byl pořádně dotížený na tuhle tu vorbu, protože tady pohnoj se trošku klouže. Je trošku namydlený. Však můžete sami posoudit, je suchý rok 2020. Mám ho přizvednout na ramenou. Ne. Na kolečku. Na kolečku. A ještě v kopečku. Já se zastavím, jo? Ať tady neuděláme nějaký problém. Asi nevytočíme. Myslíš, že to dá? Dobrá. To je jenom předek, to je dobrý. Jinak je tady navožený hnůj od nějakého srpna. Ještě se sem něco dováželo. Teďka na podzim. Minulý týden to vlastně vozili. Takže tady je hnoje dost na to, jak je to velký pole. Kurva jedna. Kopec, srandy, kopec. Tady udělal pěknou kolo, i víš, včera. Jsem tady jezdil se 120. Zabít. Zabít tupým rejčem. Jak to říká Roman. Zabít tupým rejčem. Jinak voříme s pluhem od značky Opal Agri. To Orion 180, myslím. Šestiradličnej plus řezač hrud. Hrudořez. Pozdě. Teda aspoň nebude taková zatáčka. Třeba. Bude na druhou stranu. Tempomat a už to valí. Dneska bude agrovlog kratší, jenom taková ukázka traktoru, ještě se s tím taky trochu učím. Hej, trochu začal jsem. Musíš pomalu. Trochu, po troškách. Nemůžeš všechno navalit najednou. To ne? To bys měl hovno. Můžeš jako do školy. Když se začneš učit 5 minut před písemkou, tak to bude taky hovno. Než když jsi
než když se to budeš učit průběžně. Teď se nejdřív naučí jezdit s traktorem vůbec. A pak ovládá. Pak ovládá a pak ti nacpůl navigaci do hlavy. Nešiši. A to budeš na jaře, ale to už z navigací už asi nic nebude. To z navigace ne, no. Bude dobrý. To už budu zase něco moudřejší. Starší. A jak jsem se bavil o těch řidičákách, tak v Čáslavi, co jsem viděl, tak od kluka, tak ten už měl ve druháku v listopadu, víš? Třeba, jak jsi říkal, že byste to dělali ve Chvaleticích. No, tak ve třiťáku jste to dělali ve Chvaleticích. No, já nevím, v kolikáťáků to měl, ale nedělali to všichni najednou. Dělali to postupně. Co taky dělali postupně? Víš, ale že třeba když já mám ty narozeniny na podzim, tak třeba bych to taky mohl mít třeba v prosinci. To nedělám. No jo, ale tam jde o to, jaký máš plán výuky. No jasně, no, tak je to ten myšlení. Jo, že my jsme měli plán výuky prostě třeťák. No. Jo, ale samozřejmě kluci, co jim bylo vlastně 18 na podzim, no. Teď, jakoby po září do prosince, no. Tak šli ke zkouškám hned třeba v únoru. Jo. Když měli splněné hodiny, jako odeždí, no a to. Že oni to dělali najednou, jo? Jo. Byla skupinka třeba vždycky 10 lidí a šli dělat den. Ráno jo, šli jo. Testy, pak šli jeden jízdy nebo techniku a druhý den šli dělat všechny jízdy. Jo. Takže si odjel ráno auto, po obědě traktor a většina odpoledne ještě kamion. No, to právě, že u nás taky právě. V tom Litom, že tak jsme byli na pokoji s klukem, s Jachimem a ten začínal jezdit, ten jezdil vlastně od září, hnedka jezdil na traktoru. Šli jezdit na, a bylo jich tam taky, říkal, 4 asi kluci, že dělali. No. To jako splnil tak moc, jo. Třeba jako i teda šli dva kluci ze začátku, co vlastně měli až na jaře řidičák, nebo řidičák 18, no. Ale v rámci školy a výuky to už mohli mít, ale čekali na to. Mm-hmm. Jo, takže buď si počkal. Buď si počkal a šel tam se žádostí, až když mu bylo 18, no. A nebo mu vystavil jenom traktor a pak to by tam musel jít znovu. Máme ve třídě kluka a tomu už ten je jako o rok starší. Měl nějaký asi, já nevím, odklad. A tomu bude vlastně teďka už v únoru 17. To má dobrý jako. Záleží, co to záleží, jak to má ta škola udělat. Jak zdravím celou naši třídu a pana učitele třídního. Tak to by byl takový kratší agrovlog a u dalšího ahoj.